večer, dobrý večer, hezký dobrý večer vám všem tady. Dobrý večer vám doma u televizních obrazovek začíná další Cibulková zábavná tajenka. Víte, co je možná při tom našem luštění nejdůležitější? Já myslím, že rychlost. Rychlost, jak rychle vám to pálí, jak rychle říkáte písmenka. Proto mám teda malinko obavy o našeho dnešního prvního hosta. Ne, že by byl nějaký jako zpomalený nebo retardovaný, to v žádném případě, ale jako hovoří o něco pomaleji, tak uvidíme, jak mu to půjde. No proto jsme k němu do tandemu dali mladou, sympatickou, krásnou dámu, která je zase plná energie a je velmi rychlá. Já nebudu dlouho mluvit, vy už možná tušíte, kdo to je. Dámy a pánové, pan doktor Ivo Šmoldas a Leona Machálková. Hezký dobrý večer. Děkuji. Ty jsi krásná jako vždycky. Čau. Ahoj. Ahoj. Hezký dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Nezlobíte se, že jsem vás tak pomluvil hned v úvodu. Ale vy tak hovoříte rozvážně, vážně, což je normálně hezký, jo? Ale jestli vám to tady bude platný. No tady mi to platný nebude pravděpodobně, ale tak já právě, jak jste říkal, prostě mám tady posilu hbitou, rychlou. Takže to je mluvčí a zdobička, takže vaší dvojici bude zdobit a bude za vás mluvit. Tak a já budu dělat takovou tupou podporu. Jo. To si na vás počkám. A já budu ten blondětý kulomet. To je hezky řečený, blondětý kulomet. A vám bychom říkali, jak teda? Já nevím, no tak olisalé dělo. To zní strašně. Víte, co by mě zajímalo a možná teď zajímá i naše diváky? Co vás dva spojuje? Vy jste opravdu uměle sestavená dvojice jenom pro dnešní večer? A nebo se nějak znáte ze soukromí? Něco mi uniklo, já už jsem dlouho nečet bulvár, povídejte. Tak je to takové tajemství, ale v podstatě nás spojuje společná stejná krevní skupina. Vy máte stejnou krevní skupinu? No, údajně ano. Já už jsem dlouho nebyl na rozboru. Ale to se nemění, pane doktore. To, jak vám jednou řekli, tak to neočekávejte. No já si nejsem tak jistý. Jo. Pan doktor neví, ale já jsem si to samozřejmě zjistila, abych věděla. A vím, že máme společně BRH+. No to je prakticky. Takže nám v kolách žiluje stejná krev. Blondiatý dělo se projevilo pro mě. V kolách žiluje je taky hezký. V kolách žiluje stejná krev. Jste tady správně v České tajence, luštíte křížovky, chodíte do kasína, sázíte selenko, jak to máš? Já luštím ty dětské, teda přiznám se. Na ty stačím. Počkej, ty si koupíš ten dětský časopis. Ze sluníčka už jsem pokročila do mateří doušky. Je takový to, kterou cestičkou má jít myška, aby našla sír? Když děti neví, tak já jsem k dispozici a vím. Ale jinak teda ráda luštím křížovky u příležitostí letních dovolených. Ale nečekej ten kulomet. Na to je v létě čas. Že jo? Přesně. Když nevím, však se vrátím a možná mě něco napadne. Jasně, kouknu papoušek na přidu se projít, lehnu si a pak vemu jinou lehčí křížovku. Ano, zapíšu pomalinku. Tam. Pane doktore, co vy? Vy jste takový sudokář, vás vidím úplně u toho, ne? Sudoku vůbec to já jsem nepochopil. Nebo lépe řečeno, pochopil jsem, ale taky jsem pochopil zároveň, že to není nic pro mě, že já nemám paměť a tam si musíte pamatovat, kde ty číslíčka máte. A to je prakticky si je tam napsat, víte? A když už tam ale máte, když je tam napíšete, no já vždycky dokážu koukat jenom na to jedno políčko, že já zapomenu, co je vedle okamžitě. Tak to je, tam, myslím, Cibulková zábavná tajenka, ideální pořad pro vás. To naprosto. Tady to budou žně pro vás. No, pokud se zadaří a vyhrajete, i takové věci se tady stávají, kam půjdou peníze, které tady nahrajete? Vybrali jste, komu je věnujete, na jakou nadaci nebo na jaký spolek, kam půjdou? Rádi bychom vyhráli, to určitě ano. A když se to stane, tak půjdou na nadaci Dobrý anděl. Dobrý anděl. A já vím, že dva dobré, krásné andílky, dvě marketky tady máme. To jste vy, jak jsem vedle vás seděl? Ano. Hezký dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Prozraďte nám něco o vás. Co je to za nadaci? Koho podporujete? Kam ty peníze půjdou? Co možná vyhrajou? Dobrý večer a děkujeme, že jste se nás vybrali. A když vyhrajete, tak na peníze půjdou do nadace Dobrý anděl, která pomáhá rodinám s dětmi, kde ano. Rodič nebo máma, nebo rodič nebo děti mají rakovinu, anebo dítě jiné vážné onemocnění, a které se právě vlivem této vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Nebojte se, já jim budu nadržovat. Nevypadají, ale třeba vyhrajou. Držíme vám palce a budeme se těšit. Děkujeme, že jste tady. Tady máte andělské tričko. Děkuju za tričko, můžu vám dát za to pusu a můžu dát i vám, takže vás ostatní budu líbat až potom. Děkuju za tričko. Ale pozor, já si ho tady schovám všechny. Kdybyste měli ještě ostatní nějaký dárky, všechno to přijímám. Teď je důležité, kdo z vás dvou bude hrát jako první, a proto je tady oblíbený rozstřel.
Leonka bude začínat, já zadám nějaký úkol, jednoduchý písnička, ve které se objevuje nějaké zvíře. Důležité je do 3 vteřin, když jste na řadě, říct to svoje slůvko, jméno nebo cokoliv, pokud ne, prohráváte. Je to jasné? Co tu na vás mám? Chci po vás ženská česká křestní jména, začínající na písmeno K. Ženy na K. Já počkám, až se panu doktorovi vybaví aspoň první. Dobrý? A můžeme začít. Leonka začíná právě teď. Prosím. Kateřina. Karla. Kleopatra. To je Češka. Kamila. Jo, taková Česka. Ano? Klaudie. Klára. Kristýna. Ano? Kunhuta. Jsem se lehce řeknete. No, přece neskončíme Kunhutou. Wow. 1, 2... Kozeta. Já jsem hrala v těch Bídníkách. No, ale je tam Kozeta, ano. To není Klozeta pro vás, mladí. Vy jste neviděli Bídníky, to je Kozeta. Pane doktore? Krasomila. Výborně, když jsme u těch pohádek a filmů. Aha, Krasomila. No. 1. Karla byla. 2. Karolina. 3. Jako první bude hrát pan doktor Ivoš Moldás. To se mi ulevilo. Ovšem, s tím bude hrát, o tom se rozhodne právě teď. Máme tady druhou soutěžní dvojici, která vlastně mě napadá, je hodně podobná jako ta vaše, protože dámská polovička té dvojice je, troufnu si říct, ten kulomet, ten tahoun, a manžel je tady tiší. Vy jste pochopili, že je to manžel, takže po těch letech už mu nic jiného ani nezbývá. Přicházejí Petra Černocká a Jiří Pracný. Hezký dobrý večer, ahoj, vítej, vítej. Tajemce, ahoj Jiříku, ahoj, ahoj. Já jsem tak zblblej, že už bych tě líbal. No, posaďte se u nás. Co vy dva doma jste? Soutěživí, luštíte křížovky, hrajete. Jak to máte, Petro? Já teda ne. Ale nakukuju přes rameno, když on si luští. Ano. A jsem expert přes některé věci, co on vůbec netuší. On zase umí jakový ty krátký... Jak jsou ty krátký, tak jo. Takový to řecká... Nejlepší je tátova sestra. A? No to je teta, ne? Výborně. Jo, tyhle věci on... Vyhrajem, koukám, věrný že vyhrajem. Věrný přítel člověka na 3. No to musíš vědět. No. Ty jsi přes ty zvířátka. Ano. A ty opravdu jsi takovejhle luštitel, že ráno ke kafi si dáš křížovku a jdeš? Já jsem luštívával, ale dneska už ne. No, hele, měli bysme. Já jsem si dočetla, že to je jako přímo podmínka. Že čím, jak jdeš dole, tak prostě bys měl luštit křížovky, aby si udržoval tenhle v pohotovosti. Šedou kůru, ano. Já zatím na to nemám čas, takže ti umřu úplně blbá. Když vyhrajete, kam půjdou vaše penízky, komu je věnujete? Vy typoval bych zvířátka možná, nebo se Jirka neprosadil doma? Já bych dal zvířátka, no, ale... Jirka prosazoval svoji orangutanici Ňuninku v Ústecký zoologický. Mám velikou opici, mám v Ústí. Já mám taky velikou opici, ale no. to je no, pravda, že taky bych ji potřeba občas sponzorovat, že už to leze do peněz. No, ale já zase jsem pak rozhodla, já jsem členka klubu, jedinýho klubu, a Člověk v tísni je to. Takže mám na to i takovou bumášku. Léta přispívám, tak jsem říkala, že teď to bude velmi snadné, protože my kdybychom vyhráli, co? Já jsem přijel prohrát. Já to přeju soupeřům. Vidíte to? Ale možná budou peníze, dámy, podívejte se. Přijeli soupeři, kteří nechtějí vyhrát. No, hned si vás proklepnu. Pan doktor půjde hádat tajenku jako první, ale kdo půjde s ním? Rozstřel, to jste pochopili, jak to vypadá. A po vás já budu chtít příjmení českých nebo zahraničních, je to jedno, herců a hereček, je to jedno, jejichž příjmení začíná na písmeno S. Herci, herečky na S. Příjmení. Petro. Nešlo mi přidat místo těch 3 vteřin třeba 30. 30 minut ti dám. Suchý. Skopal. Ano. Hercu? No, nebo hereček. Syslová. Syslová, výborně. Skopeček. No. Otce. Sadinský. Co to ti ještě bude napovídat? Sadinský, to je herec. Já bych šla proti Moldasovi. Já taky bych radši, kdyby si... No a? Ty teď neřekneš nic? No, a je to. A tím pádem vítězí. Ty jsi mrcha teda, ale napovím, aby šel jako první. To znamená, hele, podívejte, Sobota, Satinský, Sovák, Stašová, Studenková, Suchánek, Svirák, Stropnický, Schwarzenegger, všichni jsou na se. Satoranský, samozřejmě. Pane doktore, vysmrkejte se, protože jdete na to. A společně s vámi Petra Černocká. První kolo naší dnešní Cibulkovy zábavné tajenky právě začíná.
kolo má dvě různá témata. To první téma, které vybral počítač, tři muži na toulkách. Pane doktore, vy jako odborník byste mohl pohovořit o této slavné knize Tři muži ve člunu na toulkách. No, snad bych mohl. No, jo, ale nebudete. Ale radši nepohovořím. Pane doktore, vy máte trému, jak vám to půjde? No, já jsem takhle, jak nejsem přece jenom zvyklý luštit, tak já jsem si vzal luštěniny na to a nevím, jestli to bude ku prospěchu. Ale zatím to není znát, možná za chvilku vám řeknu, ani nevím jak Petra, ale já zatím dobrý. Jo, ano. Tak tři muži na toulkách, 4 minuty před námi. Povznášející pocit. No to ještě není závěr pořadu možná. Dneska to bude hodně zajímavý. Tak tři muži na toulkách. V pokračování Kalpkova románu Tři muži na toulkách tři muži zavítali do Prahy, kterou z historie dobře znali díky defenestracím. Co si o tom mysleli? Odpoví Tajenka, ale rozhodl, že začíná Petra. 4 minuty běží právě teď. Jako? Petra. Ano? L jako Lolita. Ano. V jako Vladimír. Výborně. A máš 400, můžeš samolásky. A jako Andula. Andula, 6x, výborně. Eva, E. Skvěle, 3x a 1x. No, co si mysleli tři muži o tom, že... Praha se zapsala do historie díky defenestracím. Ty defenestrace jsou tam hodně důležité pro tu Tajenku. Tak I. Jako? Jako Ivan. Výborně, 4x. U jako... Užovka, ano, Užovka. Máš pravdu, ano. Mámo, dobře, mámo, dobře. Čekej, bude hůř, až tady budeš stát. Máš ho na lopatě. Ticho, I jako, jo, to už bylo... Tak ještě bych si dala třeba K, jako jsme jako Karel. Neslyšeli, ano, K jako Karel, lepší. Pane doktore, kdybyste chtěl ukradnout Tajenku, samozřejmě můžete, jo, když no, byste tak, věděl. Jakmile budu mít půzení. M jako maminka. Maminka, je tam 3x, ano. S jako Standa. Standa, je tam, hele, 2x. Standa. Co si mysleli tři muži, kteří zavítali do Prahy? Do Prahy? Mamo, už máš půzení. Ne, zatím ani pan doktor, já už pomalu, jo. Ivo, vydržte s nervama. Dobrý. 2,5 minuty. Co si o to mysleli? Defenestrace. Praha. No? Ještě nemůžu, to tam nic nevidím. Tak ještě, co jsme neřekli? No, hádej písmenka, ještě nebylo co. Ha, jako Hanička. Hanička, podívej, krásný. Ano, 2x. Ještě nevím. No? To bylo nějaký písmeno, nebo je ti špatně? Tak třeba V jsme dali, to už bylo V, no. Jako Vlaďka bylo. To už bylo. K jako Karel byl, F František. F jako František, výborně. Ten tam není, zrovna, ale no. Není. Pane doktore, jste na tahu, půzení je zde, soustřeďte se pekelně. Tak, čočka já zkusím R jako Raz. Podívejte, jak máte 100 bodů. Tam ještě není. Co si o tom mysleli? Defenestrace. V Praze dozvěděli se tři muži na toulkách něco z historie a řekli, že... No, ale diváci jak napovídají, já vás úplně slyším doma, úplně... že už víte. Máme O. No, jestli ho budete chtít, tak ho tam šoupneme. Chcete? Jo. O jako... Olga třeba? Olga. Ano, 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 my vám napovíme. No, děkuji. Dejte na nás, ale pozor, vy ještě nemůžete, protože máte zatím jenom 100, vidíte? Jo, tak já nemůžu. Je samohláska. No, já si myslím, že už mám zadělat. No, minuta do konce. Od přece. Petry. Aspoň jednu Tajenku dáme dohromady. T jako tis, výborně, no. Máte 250 a minuta před námi, to přece musíme vyluštit. Petro, kdyby si chtěla hádat, samozřejmě můžeš. Defenestrace, Praha. Š jako Šmoldas, no jistě 2x. Ještě 50 a můžete samohlásky, to vaše jako očko. Říha. Ano, a teď můžete samohlásky. No. O jako ocas. Ta Olga byla lepší, pane doktore. 4x, ano. Půl minuta, to dáte dohromady. Polovinu svých držím palce. Útrap si mohla... Pozor, chcete hádat Tajenku? To je důležité, to si říkáte tak pro sebe, ale to má u nás důležitou váhu. Jste ale na tahu, můžete hádat dál. Máte 25 sekund. Jo, já to zkusím. Chcete hádat Tajenku? Polovinu svých útrap si mohla Praha ušetřit, kdyby měla menší okna. Vy to tady necháte oddřít Petru a pak to takhle vyfrknete, no jistě. Výborně, polovinu svých útrap
si mohla Praha ušetřit, kdyby měla menší okna. Ano, ovace ve stoje. Máme 4 vteřiny, dokonce to už bychom nic nestihli. Podívejte se, jak to funguje, ale Petro, ty jsi tady, časový limit je u konce, ty jsi to tady od dřela nahádala, máš 1650 bodů, 20 sekund před koncem půl minuty přijde pan doktor a má 2050 bodů a je vítězem této první hry. No ale to je ukázka normálního života. Ženský to odedřou, chlap slízne smetanu. No já si myslím, jak my pracujeme pro anděla, tak se pán Bůh činí. A nebo už začali pracovat ty luštěniny, jo? Pan doktor totiž působí dobře, že už to chce mít rychle za sebou, tak radši řekne tajenku, aby už byla písnička a mohl si odskočit. Moudrá slova Miroslava Horníčka. To je téma, které pro vás vybral náš počítač. 4minutový časový limit připraven. A tohleto moudro, které máme teď na mysli, začíná slovy. Milostný trojúhelník. Doplňte, předtím začínala Petra. Teď je to na vás, pane doktore. 4 minuty běží právě teď. Jo, takže zkusíme klasicky. P. Jako? Jako... Pisk. Já jsem chtěl napovědět, ale chtěl jsem vědět, co vás napadne. Pisk máme jeden. Zatlačte R, a jedem dál. R jako... Rom. Ten tam není. Ne. Tajenka, ano, bez Roma. Petra? To jsou věci. L? Jako? Jako Ladislav. Ano. Aspoň jedno. M jako maminka. Výborně. Já už to zase odedřu a on si to pak... N jako Nadia. Ano. No, milostný trojuhelník. Už můžu ty A... Háda tajenku. Ne, nemůžeš ještě. Ještě 200. No. S jako Sisel. Sisla máme, ano. K jako... Karel. Ano, Karla máme. Ještě 100 a můžeš samohlásky. Nebo nějaký jiný? F jako Franta. F jako Franta. Ten tam nebude. Hele, to F-ko to ti nejde. To, pane doktore, jste na tahu. Tak Ž jako žatva. Žatva je tam žatva. Dvakrát. Je tam, co máme ještě, ježišmarja. Pasta šatva máme ještě tak vysílila. Písmeno. No, abeceda jich má, já nevím, 42 nebo kolik, ne? Řekli jsme jich asi 8. To vypadá, že jste si tam nahodil internet a něco si takhle, čtete, pane doktore, víte, jako jestli... Co? Jak pro... Jak? T jako tryska. Tryska, ale tryska je tam, ano, 4x. Ještě 50 a můžete samohlásky. Jo. Milostný trojuhelník. Co řekl Miroslav Horníček? D jako dým. Dým, ano, a teď můžete samohlásky. Jo. U jako užovka. Užovka je tam, ano, 3x. I jako Ivo. Ivo je tam. Jeden. Milostný trojuhelník. Jak to pokračuje? A jako Adéla. Ano, Adélu máme jednou. Minuta 50, jedem. Jsme všechny ty tajenky pro vás chystali zbytečně, vám stačí 2. Máme. Ano. E tam máme už? Ne, nemáme. Tak E jako editor. Editor, no. To by nás všechny napadlo. 8x editor. Co je v tajence? Minuta a půl. Milostný trojuhelník. No, napovím první slovo. Může. No, může. Já vím, že už to vidíte, ale chtěl jsem být za chytrýho. Milostný trojuhelník může... Co řekl Miroslav Horníček? Můžu to... Ty bys chtěl hádat tajenku? No, ano, Petro. No, počkej. Ale jestli to bude špatně, přijdeš o všechno. Aha, to je blbá... No, to je blbá situace. Blbá situace. Tak, pane doktore. Takže X jako Xena. Ano, X je tam. Tak to už to umí. Mm-hmm. Ale můžeš mu to šlohnout, třeba nebude chtít hádat. J jako Janek. Ano. Já bych mohla, když tak hádat. Petra bych chtěla hádat tajenku. Pane doktore, vy jste ale na tahu, čili máte přednostní právo. Chcete, když tam bude sebe menší chyba, srazím vás na nulu. Chcete hádat nebo ne? Ano. Ano. Ano, chcete? Takže milostný trojuhelník může existovat jen tehdy, když je jeden úhel tupý. Zas ti to sebral, je to správně. Milostný trojuhelník může existovat jen tehdy, když je jeden úhel tupý. 20 sekund, to ještě něco nahrajem. Další moudrá slova, Petra na tahu.
Jo. Poplatila. Tak začnu. P. Jako. A jeď. Sbírej. P. Pavel. A jedem. L. Ladislav. To dáš. To tam není, pane doktore. K. Karel. Ano. S. Svině. Jste se kouk na mě a pak vás to napadlo. Ano, já radši ukončuji hru, protože tady se nám to rozbíhá. Ano, sviní, končím toto kolo. Ptát se vás, jestli víte tohleto moudro, to je asi ještě předčasné, že jo? No, vy tam toho máte málo, tak si aspoň řekneme další moudro Miroslava Horníčka. Moudrost nepřichází vždy s věkem, někdy věk přichází sám. Ano, to by byla správná tajenka. Jak to dopadlo ve druhém kole Petra 400 bodů? Pan doktor se nám zlepšil zázračným způsobem. Ty finiše vám jdou 3000 bodů. Tam koukáte nevěřícně, je to tak? No, jo. Já věřím psanému, ale jak to počítáte, mi není jasný. No, 50 bodů za každé písmenko. Když je tam víckrát, tak se to násobí. A za každou správnou tajenku ještě 1000 k tomu. Věříte mi? No, co vám zbývá? Bravo! Pojďme si spočítat, jak dopadlo vaše první kolo. Petra tedy se součtem 2050 bodů. Pan doktor Ivo Šmoldas zatím 5050 bodů stává se vítězem prvního kola. Já vám děkuji. Ano, pane doktore, a vy v tuhle tu chvíli pro vaši sympatickou, uměle sestavenou dvojici stejné krevní skupiny můžete přinést nějaký dárek. Co je tu ve hře? Nabízím italské šumivé víno, Leonko, podívej, že byste si dali s panem doktorem. Ano, no to je pro my dva vás. Zatím. To je pro vás. Mám tady pro vás cibulkovo překvapení, což je tradiční věc. Cibulka samozřejmě pravá, úžasná, čerstvá. To by se vám hodilo do kuchyně. A potom vždycky je tady nějaký takový šprým. Prosím vás, máme tady stojánek na tušku. To je takový, jako když se na něj podíváte, je to takový ležící muž. A já tady mám shodou okolností tušku, já to dám k mikrofonu, aby to bylo slyšet. Když si odložíte tu tušku. Ano, pane doktor, já vidím, že vás jako doktora tohle to baví. Tak prosím vás, to jsou 3 ceny, které já mu to radši vyndám, ať neřve. Tohle to já nabízím tady právě teď. Ovšem máme tam 2x i nic. Jak to tak bývá? 2x nic. Ano, 1, 2, 3, 4, 5. Stačí říct číslo. Podívejte se, na monitoru je máte. I vizuálně, vy jste říkal, že věříte psanýmu. No, tak já zvolím zlatou střední cestu, protože nic je lepší než ta rektoskopie. 3. 3. Nic. No. Pane doktore, gratuluji vám k vašemu nicu. Končím první kolo a vy se můžete vrátit ke svým drahým polovičkám. Jdem to zhodnotit. První kolo je za námi. A jdeme hodnotit. Taky říkal, ty jsi říkal, že jste přišli prohrát. Já myslím, že v tomto směru Petra dělala, co mohla. Výborný, chválím. Jednička. Vy jste, no, už jste pochopil, že jste vyhrál. Vy jste tak překvapený. No, bylo to krásné samozřejmě a Petře děkuju, protože dělala, ona to opravdu odedřela. A to se mi povedlo prvně v životě něco takhle vyhrát. On kdyby mě neměl, no, tak to měl docela možná těžší. No, já jsem přišel vlastně proto, abych dopřál národu potěchu cizím neštěstí. Možná mi to vyjde jako v dalších kolech. Já jsem rád, že jste všichni spokojeni. Leonko, za malou chvíli to bude na tobě, to hádání. Já mám takový nápad, jestli by nebylo lepší, víš, aby ses rozmluvila, že by ses rovnou rozespívala, že by ti to potom to hádání šlo líp. Že se prokrví mozek. Že se ti, ano, ano, že nastartuješ kulomet. Zkusíme to. Jakou vybereš písničku? Vyberu písničku teďka z muzikálu, ve kterém aktuálně hraju. Hraju tam Donu v muzikálu Mamma Mia. Počkej, jaká to bude písnička? Mamma Mia. To je strašný. Já jí nemám rád tu písničku, protože když ji slyšíš, tak se jí pak týden nezbavíš. A dobře ti tak. Pěkně ti děkujeme. Leona Machálková. Podváděl, jak sám nejlépe vím. Proto rozhodla jsem, že to ukončím spíš. Co dělat má, když se poučí, tohle uzná, že z mý přece vzetí je sám. Stačí milostný slůvek pár. Jeden pohled a už zas lásku zvon. Mamma mia, mám tvé finty znát, páni, zas na nich ulítám, mamma mia.
můžeš se mi smát, že tě ráda zpátky vítám. Teď už dobře vím, že se neměla tě nechat jít. Smutek vystřídal vztek, když byl prázdný můj dům. Netušíš, kolikrát přišlo mi na rozum. Co dělat má? Že z mých předsevzetí je sár, stačí milostný slůvek pár. Jeden pohled a už za slásky zvon, tuní v mojí hlavě jak amplion. Mamma mia, mám tvé finty znát, pány, zas na nich ulítám. Mamma mia, můžeš se mi smát, že tě ráda zpátky vítám. Teď už dobře vím, že se neměla tě nechat jít. Děkujeme, Leona Machálková. Děkujeme, děkujeme. Je to krásný. Já jsem sledoval, jak tě kdo sledoval během zpívání. Petra na tebe koukala jako profesionál, zpěvačka, jaký pohyby, jak s mikrofonem. Jirku v zamilovaný pohled, jak jsi seděla vedle mě, on ti tam tak čistil místečko, ty jsi za ním nešla, víš? Ne. Já vám teď zařídím takový malý randíčko tamhle vedle, protože je tady druhé kolo a v něm Leona Machálková a Jirka Pracný. Jdeme na to! Druhé kolo je tady. A vy jste během předělu neslyšeli, jak Jirka zašeptal, tak pojď ty kulomete. No jo, bojovník vystřelil šip totiž. Krásně. Já to ti sluší ty brýle. Ano, děkuji. Jak to, že nespíváš brýlích normálně nikdy? To by vypadalo jo. Divně. Jo, fakt? No, tak já nepotřebuju. Hezký. Do dálky vidím dobře. Teď vypadáš jako pravá učitelka. To seš původně, ne, že jo? Ano, čeština dějepis. Čeština dějepis. Spojuje se nás dva, ne? Hele, no jo. Takhle bych se tě bál, paní učitelko. Alešku. Krásně ti to sluší. Je to taková přísná trošku. Jo. Brýle teď jsi se zaleknul. Ano. No, neodpustím tak. Nic, jenom... Takhle začíná hodně lechtivých filmů, že takhle vejde takováhle dáma v brýlích. Jo, já jsem žádný prosím neviděla. Tě, a jak ty filmy končívají? No to si to radši ani nebudu říkat. A k tomu ještě potřebuješ jiné propriety. To je pravda. No, jo? Vidíš to. No, tak já bych tady vaše roztomilé laškování, hele, Petra přísně, tak, taky si nasadila brýle a jíst to neřek s těma brýlema nikdy, jo? To je zajímavý. To je hezký, roztomilý. Ne, to koukáš na pana Špoldase, tvoje žena je vlevo. Pro naše utkání můžu udělat aspoň to, že budu dobře vidět. Výborně. Marilyn Monroe o mužích. Její citáty tady máme, pravidla už jsou jasná, 4 minuty běží právě teď a Jirko Los rozhodl, že začínáš ty. Jdeme na to. Výborně. Můžu uvažovat, jak dlouho chci, nebo musím... Uvažuji, jak dlouho chceš, ale po 3 vteřinách už bude hádat, Leonka. Takže K jako... Okap. Tak to jsme tady ještě neměli. To se musíš... K jako Karel, no dáme. No to je lepší, to jsou šoky na hlavu. K jako okap je úžasný. O. Jako okap. Jako opice. No děkuju. No nemůžeš ještě, to je samohláska. Jo, to je samohláska, pardon. Takže dáme D jako... Jako datel. Ano, datla máme, výborně. Že už bych hádal. Tajenku. Já už bych se dneska nedivil ničemu. To byl jako žert. No, 3,5 minuty, jedem. To byl žert, takže ž jako žert. Ž jako žert, výborně, 3x. O jako... Ne, to jsem... O, ještě nemůžeš, ještě 50 a už můžeš samohlásky. Já jsem pitomej, jasně. Takže P jako... Jako pytel. Ano, a teď máš 300 a můžeš samohlásky. Takže O jako ten okap. O, já ti děkuju. Už máme okap. Už jsem se sklidnil z toho, ano. U jako Uršula. Ano.
No. Co ona mohla o těch mužských říct? No, Marilyn Monroe, o mužích. Takže sil jako sisel. Sisla máme, ano, dvakrát. I tvrdé I jako... jako aha. Tvrdé I jako Y je nejčastější. Jako Y. Ano, ano, ano. Ale dlouhý, že jo? No, dlouhý to my máme tvrdý. Jako Y. Ano. Tak je to tam? Ano, ano, je tam jedno, ale víc jich tam nenajdeme. A? No, jedem dál. Takže, co bysme tam, l jako tenhle ten, lalok. Lalok, výborně, tak to tam zrovna nemáme. No, to říkám. L jako Leona je na řadě, Leonko, tvoje chvíle přišla. M jako madla. Výborně. H jako herinek. Skvěle. Cože, herinek, co herinek. To je? Ale taková ryba, proto vůbec neřeš. E jako Eva. Ano. Ne, Ečko nemůžeš, ještě máš jenom 300 zatím. Jo, takhle, pardon. No, ano, no, ještě něco takhle dobrýho a ještě stovku. N jako nudle. Nudle, výborně, a můžeš samohlásky. E jako Eva. Krásně. No, co pak řekla Marilyn Monroe o mužích? No, čas běží, minutka a půl před námi. V jako vidra. Vidru máme čtyřikrát. To jako trám. Skvělé. Kdyby si chtěla hrát, Jirko, přihlaš se. I měkké, i dlouhé. Výborně. Já už to budu hádat. Nechám ji vyhrát. Ano. Můžeš si to dozobat, protože Jirka zatím nechce hádat. Nevadí mi žít v mužském světě, jako pokud v něm mohu být ženou. Je to správně. Je to správně. Marilyn Monroe řekla, nevadí mi žít v mužském světě, pokud v něm mohu být ženou. Minuta před námi, jedeme dál. Další citát je tu. Leonko, pokračuješ, teď si na řadě, předtím začínal Jirka. Dobře. M jako maminka. P jako pytel. No, ne, tak. R jako rakev. Spytle na rakev, to je přechod. Jirko. L. Ne, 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 pozor, nebylo tam tak, že Jirka hádá. Já si dám to L jako... Lalok si říkal předtím, ten je dobrý, no. Půl minuta. I, měkké I. Jako... Dobrý, my už jsme tě pochopili a už jsme ho tam švihli, ano. 20 sekund. C. Jako? Co jako... Sisel. Jako pec. Sisel. Co jako sisel je taky dobrý. Sisel. Ano, ano. Čtvrt minuty. U. Jako? Jako Uršula, to už jsem říkal. Ano. 10 sekund. Dáme ten druhý citát dohromady, už asi ne. No. Že? Jako? Ženich? Jsme bez ženicha a časový limit je u konce. Jo, to bylo takhle. To bylo na 4 minuty to trvá. Ale tam odsud se to teda hádá o hodně líp. No, no. Tady to je tragédie. To byl chytrej, viď? To byl chytrej, když tady byla Petra. No, no. To jsem byl chytrej. No. Tady to nejde. Tady to, nejde teda. No, ovšem, K jako okap, já ti můžu říct, že takhle jsem se tady ještě nepobavil. Jako to, až budu vyprávět doma, to mi nebudou věřit. Dáme dohromady tenhle ten citát. Poslední slovo bude nepřitulíme. Nepřitulíte, ano, nepřitulíte. Ano, ano. Věděli byste, co? Co vy doma? Tam co vy doma, tušíte? Mám celkem naštudovanou, ale no, nevím, nevím. Sláva je příjemná věc, ale v noci se k ní nepřitulíte. Ano, ano. Krásný. Sláva je příjemná věc, ale v noci se k ní nepřitulíte, ano. 1000 bodů si připisuji já. Jak to dopadlo? No ale krásně, krásně. Jirka zatím 1450 bodů. Leonka zatím 2500 bodů. Je lepší, no, je lepší. Já věděl, prostě. Že jsi. Dobrý anděli. Podívej se, hele, pan doktor taky spokojen, Petra taky. Hlášky z dobrého vojáka Švejka, to je naše další téma. Otokac řekl, Švejku poslyšte, pijete kořalku? Co odpověděl Švejk? Předtím začínal Jirka, teď Leona, 4 minuty běží právě teď. Dobrý. P jako plást. No. R jako ruka. M jako mídlo. Krásně. L jako lopata. Hezky, a můžeš samohlásky. K jako kudla. Ano, a můžeš už samohlásky. Já už jdu domů, ne? A jako Aneška. O jako osel. U jako Uršula. Takhle se to hraje, takhle se to hraje. Z jako Zdena. No, krásně, ale to tam bohužel nemáme. Jirko, no tak ukáž, že to umíš taky takhle no, švihat. Šup, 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 ty. S jako sasanitka. Ano. To zdaleko nedojel sanitkou teda. Můžu dát
tajinku. Leona bych chtěla hádat tajinku. Já taky. Jirko, ale jsi na tahu, čili můžeš přednostně, pokud tam bude chyba, padáš na nulu. Chceš hádat tajinku? Ano. Tak prosím, poslyšte Švejku, pijete kořálku? On odpověděl. Poslušně hlásím, já kořálku nepiju, jenom rum. A je to tam? Varoval jsem. Je to tam. Je to špatně. Je to špatně, bohužel Jirka padá na nulu. Za malou chvíli uvidíš, tam nemůže být já, protože A už jsme dávno hádali. Tam nemůže být já kořálku, protože A už tam máme. Leonko, ty jsi chtěla hádat, takže teď je to na tobě. Je to na tobě, jak zní tajenka. Zkusíme to. Ano. Poslušně hlásím, že kořálku nepiju, jenom rum. Že kořálku nepiju, to je správná odpověď. 50 za každé písmeno, 1000 za správnou tajenku. Na sak brejle, jedeme dál. Další hláška. Co ucítil četnický rytmistr König z dechu ožralého závodčího s putimi? V tajence jsou všechny panáky vyjmenovány. Taký alkoholický díl dneska. Jirko, si na tahu, máš šanci tu nulu zlikvidovat. To je jako Tamara. Z jako Zdeněk. Zetko tam není, Leonko. R jako rum. Ano. V jako vodka. L jako líh. Ty se vyznáš, holka. Se vyznáš, no, no, jako medovina. No jo. Ještě nemůžu sama hlásky, že ne? Ještě. Můžeš, máš 3250. A jako Aneška. Ano. U jako Uršula. O jako Otýlie. To je těžká soupeřka. E jako Eva. Ano. To je těžký. M jako... už jsem říkala. Nehudro Jalušky tajenku. K jako Klára. Ano. A... zkusím hádat. Jo? Dobře, takže co všechno chceš hádat, ale riskuješ vážná. Těch 4500 bodů, jestli tam bude chyba. A můžu to odvolat ještě? No, odvolávám. Já jsem to jako neslyšel a hádej si, jo? Protože zatím nechce hádat Jirka, takže ty si natahu, dalej si, jako co chceš. Nána. Ano. To jako trám. To je jako trám. Už tam bohužel bylo. Jirko. Jedem. Minutka. takže č? Jako? Jako Čeněk. Ano. Já bych dal to, že ž, jako toto. Že žulička. Jako žert. No. Jako žel, tak to tam zrovna nemáme. Ano, bohužel. Leona zpátky na tahu a 3/4 minuty před námi. Škoda tisícovky. Já budu hádat. Šrumec. Budu hádat. Jirka by chtěl hádat, ale Leonko, ty jsi na tahu. Chceš hádat nebo ne? Jestli to řekneš špatně, přicházíš o 4750. Jirka, i když to řekne správně, dostane tisícovku, čili už nevyhraje to. Ne, ale já můžu to vyhrát. Určitě. Ale no, chceš hádat nebo ne? Ano, nebo ne? Po čertu, co tam je po čertu? No, po čertu, po čertu. Já jsem to taky. Lenko, hádáš nebo ne? Ano, nebo ne? Čas běží. 3, 2... Jirko, je to na tobě. A můžu to podvolat tak? Podívej se, to nejde. Takže co řekl? No, to je po čertu, no. Takže, co cítil? V tajence jsou panáky. Povídej, jaká je tajenka. Ořechovka. No. To je jasný. Rum, kontušovka, čert, tadyhle ořechovka, višňovka a vanilková. Ale bohužel po čertu nevím. Po čertu nevíš. Melanina. Bylo to špatně, takže bohužel Jirka padá zpátky na nulu. Věděl by mě. Co vy? Koukáte tam na to, pane doktore? Věděli byste, co je to? Je to po čertek špatně. Nka. Já vás slyším, vás doma u televizních obrazovek. Dělá se to z takového stromu s červenýma bobulkama. Přešňovka. Menší jsou ty kuličky. Je to, klovou to ptáci, taky. Jo, ty, ano. No. Jeřabinka, tam se ozvala nějaká alkoholička zkušená, ano. To já ještě nepila. Ty jsi ještě nepila. Rum, kontušovka, čert, jeřabinka, ořechovka, višňovka a vanilková, to byla správná odpověď. Jeřabinka, ta byla těžká jeřabinka. Jeřabinka byla těžká, to my jsme tady takhle zákeřní, hele, to my tady děláme. Jiříku, já děkuju, protože sčítání tvých stavů pro mě bude, to bych i z hlavy zvládl, to ten počítač není potřeba. Ve druhém kole 0. Vítězem druhého kola, tedy té druhé hry, druhého kola, se stává Leona 4750 bodů. Přijímám. Ovšem pozor, my to teď sečteme, aby tam nebyla ta nula. Jak dopadá tato hra vás dvou? Jirka 1450 přináší do svého rodného hnízda. Dobře. Leona 7250 bodů. Bomba. Co vy na to? Leonko to chce odměnu. Pan doktor do vaší dvojice zatím nepřinesl nic.
byť vyhrál. A já stále nabízím, když tady byla řeč o tom alkoholu, italské šumivé víno. Mám tady cibulkové překvapení, což je dneska ta cibulka. A potom ten praktický stojánek akustický na tušky. Já ho otočím k sobě, ať se na tebe kouká. No to snad radši je takhle. Chudinka malej. Chudinka, ano. Tak 1, 2, 4, 5, ale pozor, je tam ještě jedno nic. Aby si nenásledovala pana doktora. Vzhledem tomu, že máme tak trošku našlápnuto, tak já dám číslo 1. Jednička. Cibulkovo překvapení. Cibulky jsou tvoje, užij si je. Užij si je. Děkuji. Ano. No a my se vracíme zpátky do rodného hnízda, ať se zeptáme, jak jste se líbili. Druhé kolo je zdárně za námi. No, já teda se musím zeptat, vy jste to zase teďka neviděli během toho předělu, vy jste se tady líbali normálně, co se tady dělo mezi váma, to je už taková euforie, že jste si padli do náruče, nebo co to? Já jako zralá žena jsem si dovolila nabídnout tykání panu doktorovi. No, my jsme si řekli, že když už jsme pokrevní příbuzní. A když už vám to takhle spolu jde, že si budete tykat. Magistra s doktorem jsme si prostě potykali. Yeah, a ještě tu pusu jste si dali, to bylo tak roztomilý, že by to i divák viděl, to bylo tak, ukažte nám to ještě jedno. No, jistě. To už stačilo. Takový lesk. No, on je dost drahý ten lesk, tak nemůžete ti to mít na čele, pane doktore, to určitě ne. Co ve vašem klanu? Nezavládl smutek? No teď hovoř, předtím jsi byl chytrý, jak to jde krásně. Já jsem přišel prohrát, takže mě to nevadí, jako, ale... Já už jsem ho odpustila. Takhle rychle? Bylo to nemilosrdný od... Kulomet se rozjel, no. Kulomet si vzal brejle a rozjel se. No. Zaplať pánbu. No, já se teď úplně bojím zeptat, Petro, je ti vůbec ještě do zpěvu? Co? Že bys jednu ze svého repertoíru dala, můžem poprosit. Může to má vlastní píseň být? No samo, no, to bude ideální, když to bude tvoje vlastní píseň, ještě aby skradla cizí nějakou, která to bude. Koukej se mnou si píseň Broukej přece. Tu taky nemám rád. Nemáš Jestli se nezbavím týdle, tak týdle další 14 dní, protože je úžasná. Koukej se mnou, radši ty, jak když tady máme originál. Ano, Petra Černocká tady u nás v Cibulkově zábavné tajence. A nedá ti spát. Vítr hvízdá v mlází a sníh nechce tát. Když je ráno smutně, že nechce se vstát, tak je zpívat nutný a to bys měl znát. Koukej se mnou si písem, broukej a rozdáj. Už víš, že jsi sám. Štěstí tvý se hroutí, je konec všem hrám. Jsi jak lávka zhroutí, jak děravý krám. Koukej se mnou, si píseň broukej a rozdávej dál. Koukej se mnou, si píseň broukej, co
večer, Mocka. Bravo, mámo, křičí pracný. To je hezké, hlavně mladší část publika si říká, je to ta čarodějnice, není to ta čarodějnice. Dobře, vypadáš dneska líp než tenkrát. No to co? No jistě. Tak to je bomba. Ty bys měla být ještě starší, ty dosteš do krásy. Já taky budu, já no. To jsem počítala. Já jsem... Čím je to zásluha? To je tvoje práce? Tak jako kčí. A není to pracný? Je to pracný. Nikdy je. Je to dřina. Já jsem ti chtěl trošku zlepšit náladu, protože teď se podíváme, jaké jsou bodové stavy. Tak zatím po prvním a druhém kole Petra a Jirka 3500 bodů. Zatím. A Leona s Ivem zatím 12300 bodů. Ale... Pozor, nechval dne před večerem. Klídek, klídek. Já říkám zatím, protože my tady v tajence víme, že se to může před třetím kolem obrátit. A ve třetím kole budete hrát všichni, aby vám to nebylo líto. Třetí kolo právě začíná. Třetí kolo Cibulkovy zábavné tajenky právě začíná. Máme tady první téma třetího kola a to se hlavně vám, dámy, bude líbit. Teď se ukažte. Slova z textů písniček Petry Černocké a Leony Machálkové. Hádejte své vlastní texty, tedy ty, které zpíváte. Připraveno? Jdeme na to. Čtyřminutový limit běží právě teď, ale se rozhodl, že začíná Petra s Jirkou. Prosím. Jako? Jako Rumreich. Rumreich, hezký. S jako Standa. Bohužel to je tam to není. Možný? Doktorovi. M jako mídlo. Výborně. Čtyřikrát. K jako kuželka. Ano. L jako láhev. Skvěle. To není tak a už můžete samohlásky. Už a můžete jako samohlásky. Aneška. Uh-huh. O jako okno. U jako Uršula. I jako Ivan. Ano. To jako hádal. Trdlo. Pozor, Jirka by chtěl hádat, je velmi odvážný, ale vy jste hádám. Na tahu. Hádám. Chcete jim tu možnost nechat, nebo hádáte sami? Hádám. Když to bude špatně, přicházíte o 1200. Budeme hádat. Hádáte nebo ne? Pane doktore, ano nebo ne? Já nemám to složený ještě. No. Hádáte nebo ne? To nesložíte, pane doktore, tohleto. To nesložíte. To je těžký, jedna... hrozně. Nehádají. Jirka chtěl hádat. Ano. Už jste řekli, ano. Nechcete hádat. Nechcete, nechcete. Tak Jirka chtěl hádat, jak zní naše první tajenka třetího jo, kola. Jo, víme to. Ano. No, to tak nezní, můžeš. Jak to zní? To jestli tam bude chyba, jdete na nulu. Tak? Pouštím po vodě proutí, zkoumám, pluje-li k vám. To je totiž vám. Text jejich písničky. No jo. Pouštím po vodě proutí, zkoumám, pluje-li k vám. Doplňujeme tisícovku, správná písmenka a jedeme dál, 2,5 minuty před námi. A je tady další tajenka, tentokrát začínají doktorovi. Teď to nejtěž. M jako mídlo. L jako láska. K jako krev. Ne, ne, káčko tam není. Petra s Jirkou? Tak se. Co jako? Se jako si sel. Přece. Třikrát, výborně. No? Už můžeme samohlásky, ne? Samozřejmě máte 1800. Co si děláš kukačku, nebo chceš ne? U jako Uršula. Jako Undatra. Jako Undatra. On už je u. Z něj se stala žába. A ne. No, jasně. Ačko. A jako? Alena. Tak. Pětkrát, výborně. Minuta a tři čtvrtě. Co pak je tam? Dej to třeba. To je jako tatínek. To je jako tatínek, ano, čtyřikrát, výborně. Tohle jim nesmí mě nechat, protože ona už to ví určitě. Hmm. No, já vám neřeknu, čí je to text. Možná je opět takhle. Petry nebo Leony, takhle, já nevím. Tak, já nevím. Ž. Jako? Jako Žaneta. Výborně, jednou. Jedna. Teď ty. Leona s panem doktorem zatím neví, ano, doktorovi tápají. Je tam E určitě někde. Jako? Emilka, to, dobře, no podívej, sedmkrát 50, výborná trefa. No. Ta už ví určitě, to je její. Minuta před námi, až budete chtít hádat, můžete hádat. No, minuta, že byste přišli o tisícovku za správnou tajenku. Co jako? Já už vím, ano. Hádat. No, to jsi teda brzo protože vzpomněla. Tvůj, Leona by chtěla hádat, ale vy jste na tahu, čili můžete ji nechat nebo ne? Do toho já to byste nejdu. Přišli o 2750, když by tam byla chyba. To se nedám, to je jasný. No, chcete hádat je, nebo ne? Jak myslím? Hádáte nebo ne? Ne, vrčí. Nehádáte. Ne, ne.
Leona s Ivem, tak jak to zní, ale opravdu bez chyby nebudete na nulu, tak? Tak myslím, co hledám, to patří mně, jediné, že spoutat se nedám. To jsi si vzpomněla brzo, že je to tvoje písnička, prosím tě, tam do toho koukáš, jak kdyby to zpíval někdo jiný. Ano. Zkusíme 20 sekund, dáme si ještě jednu tajinku, zkusíme něco nahádat, začíná Petra s Jirkou. Petra. Jo, Jiří. To talisman. Co jsi se? Ano, 5 sekund. K Karel. Ano. A jsme na konci. Hele, nádherný, vyrovnaný souboj. Teď tam do toho koukáte, no dámy, normálně bych řekl, že v tuhletu chvíli asi není možné uhodnout tajenku. Ale vzhledem k tomu, že jsou to texty vašich písniček, tak byste na to mohli přijít. A to je můj nebo její? A kdo? My jsme udělali takový malý, no já nechci říct jako podrázek, jako legrácku. A my jsme to zkombinovali. Začátek je Leonin a pokračuje Petra. Tak Leonko, co to zpíváš? P, S. Která tvoje písnička začíná slovem P, S? Ještě jenom Lala. Galaxie přání začíná jak? Přísahám. No, a nebude to tam náhodou? Že nemusí mít víc. Ano, a tím končíme. Přísahám, že nemusí mít víc a pokračuje. Petro, která tvoje píseň začíná slovem, na konci je J? Jako koukej. Ne, jakákoliv tvoje píseň, jich máš víc, prosím tě. To se nevejde, nevejde. Ano, která tvoje, to je zákeřná otázka, která tvoje píseň začíná slovem, které má 5 písmen a páté je J? Na mě koukáš, jak kdybych se tě ptal na Gota. No? Jo, je teda podezřelý. Není tam Mazej třeba? Ne Mazej, ale Hádej. Hádej. Hádej, mámo, no? Kdo to byl. Hádej, mámo, kdo to byl. To je tvoje písnička, představ si, toto jsou věci na tom světě. Je to tak, přísahám, že nemusí mít víc a hádej, mámo, kdo to byl. To byla poslední tajenka. Teda. Teda, stejně jsme to projeli. No ne, pozor, ne prohráli, to je jenom první kolo a teď budeme mít 3 celkem, takže Petra s Jirkou zatím 3100, Leona s Ivem zatím 3550 a je tady další téma. Známý obsah, známé osobnosti obsah, Jirko, to je pro tebe něco konečně. Hele, Ben Williams řekl, není na světě, pokračujte, Leona s Ivem začíná pro změnu, protože předtím začínala Petra s Jirkou, 4 minuty běží teď. Ano, V jako vana, R jako rum, L jako list. Ano. S jako sisel. K jako kláda. Káčko tam není. Petra s Jirkou. Z jako Zanzibar. Z jako Zanzibar, ano. Jednou. To jsme si dali. U jako... Undatra. Undatra. Ano, ale ještě nemůžete, to je samohláska. Undatra až za chvíli, děti, jasně, ano. Jasně. Maminka. Maminka, ano. No, jako nána. Výborně. Ještě 200 a můžete samohlásky. Není na světě. Jak pokračuje citát Bena Williamse? Ale proč? Tak teďka dává Petra s Jirkou. K jako Karel. Už bylo. Je to už bylo. Ale u nás Ivem, teď je to na vás. To jako. Tak ho měl říct. Pytel. Pytel máme a díky němu můžete jako samohlásky. Šíp. Ano. H jako hrůza. Ano, a už můžete i samohlásky, máte 550. O jako okno, E jako evangelium, I jako Ivo. Není na světě. A jako Aneška. Ano, to nám chybělo. Třikrát. M jako mídlo. M jako mídlo už bylo. Pozor na to, pozor na to. Petra s Jirkou, 2,5 minuty před námi. Není na světě. Ch jako Chrudoš. Chrudoše máme, výborně. Můžeme. Leona s Ivem by chtěli hádat tajinku, ale vy jste na tahu. Tak my jsme na tahu, jo? Ano, vy jste na tahu, ano, čili ne, na musíte teď hádat. Nemusíš teď, to není pro sebe. Není pro sebe. Rozkol manželství jsou spolu od 86. Ale je to jasný, není na světě lepšího psího psích. Pozor, chcete hádat tajinku nebo ne? Protože, Ne. Ve chvíli, kdy budeš chtít hádat tajinku a uděláš chybu, jdete na nulu. Chcete hádat nebo ne? Teď už jde legrace stranou. Chcete hádat nebo ne? Leona si by to tam nebylo. Bylo. Psychiatr. Tak povídej, Otázka zní, chcete hádat nebo ne? Chceme. To, protože teď je... Není na světě lepšího psychiatra, než je štěně olizující
vám obličej. Dalo to práci, ale je to správně. Pro mě, jo. Je to tak, je to tak. Není na světě lepšího psychiatra, než je štěně olízující vám obličej. Minuta a půl před námi, pokračujeme dál. Holbrook Jackson řekl obsah Petra s Jirkou na tahu. Já vám dám vysílený, to budete až za chvilku. K jako Karel. Ano. S jako tyhle ty. Simona. Simona. Už se chytá. Ano. Z jako záda. No, to jste záda ano, nemáme. Ano, ne, zase jsme o zádech. Mo jako meloun. Ano. Vo jako vír. Ano. K už tam je, takže L jako láska. Ano. S jako sova. Už to bylo. To už máme. Spletla. Petra s Jirkou, 50 sekund. N jako nána. N jako nána není tam, ale u nás i ven. Č jako číro. Číro je tam. O jako okno. Výborně. E jako erb. Skvělé. A jako Aneška. Ano. To dáme dohromady, půl minutka. J jako jenda. Skvělé. Ta už ví. Chcete hádat tajenku? I chceš jako, hádat? Ne. Jako měkké I, Ivo. Ano. No jako nudle. Jak to začíná, to přiurčení? No, tam nebylo. Je tam celé. Bohužel, už bylo voleno N Petra s Jirkou na toho a 15 sekund. Jeden, 15 sekund. A jak je to první, co k tomu patří? Celý je to tam. Celý je to tam. Jako pes. Ano, 10 sekund, to dáme. Jedem, jedem. Že jako řeřicha. Ano. Dva, jedna a jsme na konci. A jsme na konci. Tak tenhle citát dáme dohromady už možná mimo časový limit. Věděli byste, co je tam? No, ano. No, pane doktore. Člověk je psí představa o tom, jak by měl vypadat pes. To jste teda stvořili pěknou hovat. Člověk je psí představa o tom, jak by měl vypadat pes. Chudák Holbrook Jackson, vůbec ho neznám teda, ale takovouhle věc snad nemohl ani říct. Teď poslouchejte, jo? Člověk je psí představa o tom, jak by měl vypadat. No tvůj pejsek, tak jeho člověk je pro něj Bůh. Člověk je psí představa o tom, jak by měl vypadat Bůh. To je krásný. Krásný to je, ale měla jsi na to přijít před minutou. Zase napínali, my jste se rozjeli. Takže my jsme získali body teďko nějaký? Ne. Ne, to jste za to... Ne, oni to... přišli o body. Nikdo nepřišli, jen nasčítali jsme to, co jste nahádali, aha, čili aha. Petra s Jirkou 2200, Leona s Ivem 2600. Aha. Jo? A jestli jste tvrdili, že jste vyčerpaný, to ještě nebylo všechno. Je tady další kolo, je tady další kolo a jdeme do toho, protože zatím opravdu není nic rozhodnuto, jaké téma nás čeká. Ano. Vtipy o sexu, to vám půjde. To vám půjde o tom na závěr. Vtipkuje o tomhle. To... Jo? Ne? To je vážná věc. Stěžuje si dívka, kterou tlačí dozad železniční pražce. Když si mě lákal, jak to pokračuje? Petra s Jirkou na tahu. Tatínek. Jako tatínek? Maminka. Ano. S. Síček. Výborně. Můžete samohlásky, máte už 500? Jo, už můžeme samohlásky, ano, máte 500? Tak si dáme Ačko. N jako Nataša. Nko Nataša máme? K jako... Karel, ano. Když jsi mě lákal, co pak řekla ta dívka, kterou tlačí dozad železniční pražce? To je ještě brzo. Žiju jako Žaneta. Žanetu máme, výborně. Myslím, jak teď je to chytlo, teď je to začalo bavit. U jako Undatra. Undatra. Není tam. Není Undatra. Účko tam není. Leona s Ivem, prosím. A jako Aneška. Vy ještě nemůžete, vy máte taky nulu. Ano, ano, musíte mít těch 400 zase. L jako Lupen. Krásně. V jako Vír. Výborně, Včko dvakrát. R jako Rumpál. Rumpál, hele, není tam, představ si Petra s Jirkou. Něké Ičko, Ičko jako... Něké Ičko, ano, když jsi mě lákal. Představte si tu dívku na zádech, železniční pražce. O jako Ondatra tentokrát. Ondatra tentokrát, správně, šestkrát, výborně. E jako Emil. Můžeme hádat. E jako Emil, Leona s Ivem by chtěli hádat. No. Vy jste na tahu, chcete hádat, máte na to tři vteřiny. Ještě, jo, ne, hádat. Ne. Chcete hádat nebo ne? Otázka zní, chcete hádat tajenku? Pokud ano, tam chceme, bude chceme, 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 chceme. Takže dívka říká, když jsi mě lákal. Zamilovat. Ne, ne.
já to... Teď to budu chtít správně, už byste byli na nule. Když jsi mě lákal. Pomilovat se na koleji. Mlčím. Myslela jsem si, že jsi vysokoškolák. Takhle je to správně, takhle je to správně. Když jsi mě lákal pomilovat se na kolejích, myslela jsem si, že jsi vysokoškolák. Lenko, neodkládej brýle, 2 minuty před námi, jedeme dál. Udrnatej kulomet. Ano, ona, miluješ mě, on. Co řekl Leona Ivo? No jako mídlo. A můžete samohlásky. L, A jako Anežka, O jako okno, E jako Eva, U jako Uršula. Učko tam není. Petra s Jirkou, miluješ mě? On na to. Za Zanzibar. Zanzibar? No, no. Leona s Ivem? Ty jako trám. Ty jako trám? Není tam Petra s Jirkou? No jako baba. Baba? Taky ne. No jako nudle. Nudle. Máme. Jako Karel. Ano. To jako pytlík. Jsou to vtipy o sexu, proč ne? Ale není tam. To je vtip bez pytlíku. Petra s Jirkou? Ne, to máme. Miluješ mě? On na to odpovídá. A není tam ještě Ičko, ne? I tam není. No, tak dáme. Jaké nebo tvrdé? Já bych... to je zaskočil. Měkký. Měkký je tam, ano. 57 sekund. Miluješ mě? Jo, jako Jana. Ano. Ypsilon. Jako Ypsilon. Můžeme hádat tajnku. Leona s Ivem by chtěli hádat tajnku. Vy jste na tahu, opět se ptám, stejná situace. Chcete hádat tajnku, jestli tam bude chyba? Můžeme hádat tajnku. Přicházíte od 3400. Ještě nemůžou, oni nemůžou. Takže budete hádat nebo ne? Miluješ mě? Co na to on? Jestli tam bude chyba? A dáte na nulu. Co to je? To je to poslední. Pozor, chcete hádat tajenku? 3, 2, 1. Je mi líto? Kliky. Poslední slovo. Leona s Ivem chtěli hádat. Kliky. Je to na vás. Ona. Miluješ mě? Miluješ mě on? No jasně. Myslíš, že dělám kliky? Aha. Je to tak. Ano, miluješ mě? No jasně. Myslíš, že dělám kliky? Ano, ano. Teda. S váma je to napínavý až do konce, ať jde o psy nebo o sex, tak mě to s váma baví. Krásný. Třetí kolečko nám dopadlo tak, že Leona s Ivem mají 2350, Petra s Jirkou 3400, ale co je důležité, jak dopadá celé to třetí velké kolo, které jsme teď dohráli. V součtu Leona s Ivem 8500 bodů na druhém místě a vítězí Černocko-Pracných 8700 bodů. Tak? Fakt. Ježiš, tak pardon. Mámo? To bylo finále. A to bylo finále. Ale jim to šlo tak skvěle. No, ale nikde není psáno, že nevyhráli celou tu dnešní soutěž. Já mluvím jenom o třetím kole, víš, jako jenom. No, ale... Šmurnost to zkazil tím psem, s tím psem to zkazil. Vy jste nám vzali tajenky. Ale, to je pravda. Ano, většinou se nám soutěžící pohádají, někdy i poperou, potom ještě no, v zákulisí. Dobrý, aspoň jedno kolo jsme si teda... Ale má to jednu ohromnou výhodu, protože po třetím kole já tady mám opět odměny a tam už vymazáváme ty dva nici, takže je tam 5 cen. Vy si dneska domů něco odnesete. Tak všechny. Vyberte si. Tak co tu pro vás mám, prosím vás? Tak. Je tady buď to italské šumivé víno a samozřejmě, protože jste dva, hned 2 lahvinky. Tak nám to dej rovno. Jo, ne, počkej, koukni ještě. Co bych vám tak ještě nabídnul? Když se vám tak líbily ty stojánky na tušky, jo, tak tady máme hned 2, abyste každý mohl mít takhle svou krásnou tušku. Pozor, vy jste říkali, že nemáte brejle. Jo, podívejte se, hele, máme takovýhle krásný brejle. A to se, pozor, to se letos nosí. Petro, na vystoupení, to je bomba, co? Ty jsi teda dobrý. A co já? Hezký. Batman. Co vy na to, sluší, ne? Paráda, paráda. No. No, tak my, pěkně, ne, my je pěkně vraťte, to si musíte vybrat. Co bych vám tak ještě dal? Ano. Jedně mi se dají vypíchnout v obě oči zároveň a druhé jsou pro kyklop. Si můžete střídat. Velmi praktická věc, to vy upotřebíte. To je, prosím vás, fackovací boxovací panák. To si nafouknete. A když vás někdo naštve, tak ho sfackujete, on to odnese a vy jste klidný. To není špatný. To je velmi praktický. A potom taková naše tradiční cena tady u nás v Cibulkově, zábavné tajence. Roky už na to taky máte. Praktické, slušivé, hřející důchodky. To by se mi hodil.
Důchodky chce každý. Buďte klidný. Tak, mám tady důchodky, tyhle ty nádherné. Dej to broučku tady. Odměny. Ano, děkuji ti, ty si. Budeš si muset dát Jirko tam potom udělat dírku. Ty si praktická. Neboj se, já si dírku udělám, nestarej se. No. No a teď je to, podívejte se, můj obchod přetéká zbožím. No, tak. Co si vyberete? Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, které číslo chcete? Hmm. Vyberte si odměnu. Já jsem chtěl ten chlást, ale... No a tak, tak rozhodně si to, abych to neodnesla doma. Ne, co si přejete? Chcete pití nebo důchodky? Ne, fackovací pana? Já jsem to pití řekl jen tak, ale ty důchodky by byly skvělý. Já bych dal čtyřku. Čtyřka. Ale jestli ještě... Jsou vaše. Jsou vaše. Ano, odchází tento tandem. Se sluší výměnu. Já jsem vám dal tak, jako oni k sobě patří. No, to si vyměníte potom. To si doma vyměníte. No a já myslím, že my se můžeme podívat na definitivní součet dnešní Cibulkovy zábavné tajenky. Dámy a pánové, na hezkém druhém místě se umístil... Já tě ještě přeruším, já mám 46 a tohle jsou 43. No? To, ne, my ti dáme potom větší. My jsme nepředpokládali, že někdo přijde s takovýhle maplou. My tady míváme menší umělce. Na hezkém druhém místě Petra a Jirka 12 200 bodů. A vítězi dnešní Cibulkovy zábavné tajenky se stávají tady doktorovi Leonka s Ivem 20 800 bodů. To je náhoda, to je náhoda. Ovšem pozor. Já myslím, že ty, pro které hrajete, by s těmi body asi nic moc neudělali. Vy teď máte ve směnárně šanci proměnit 20 800 bodů na 20 800 korun, které vám hned předám v téhleté obálce. Záleží jenom na vás, kolik slůvek uhodnete. Všechno vám vysvětlím. Směnárna dnešní večerní Cibulkovy zábavné tajenky právě začíná. Co říkají naše pravidla? 10% vaší částky, kterou jste vyhráli, za každé správné slovo proměním za peníze. To znamená, že vy řeknete slovo a dostanete 2080 korun. To je naprostá bomba. Snažte se, Černocko-Pracných vám drží palce. Připraveni? Ano. Uvidíte, jak je slovo dlouhé a jeho první písmeno. Takový jsme tady my. Jdeme na to. Kromě ploutví má i knír. Kromě ploutví má i knír. Co je to? Kromě ploutví. Má i knír. Běží vám čas, takže když nevíte, řekněte a jedem dál. Další. Zvířat. Mrož. Mrož. Jasně. Noční vědma. Sova. Výborně. Jedovatý a zloduch. Jedovatý. Takovej jako v lese. A zloduch. Satan. Satan. Výborně. Přesný zásah. Trefa. Skvěle, trefa. Drží kabát. Drží kabát. Na kabátě je... Knoflík. Ten nedrží poutko. Kabát. Poutko. Poutko, ano, poutko. Je přitažlivý. Je přitažlivý. Magnet. Krásně jste se rozjeli. Nejčastěji je pod hladinou. Nejčastěji je pod hladinou. Potápěč. Ne, ponorka. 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 Aha, tam vešel taky. Dlouhá minulost je, dlouhá minulost se řekne jinak, historie. Je historie, velmi správně. Ruský lidový nástroj. Balalajka. Balalajka, ano. Vystaví vám účet. Pokladní. To by byla krátká. Prodavačka. Prodavačka je delší. Jsme na konci. Jsme na konci, 7 správně, 3 špatně. Mám pro vás dobrou zprávu. Dneska večer jste nahráli 14 560 korun. Gratuluji vám. Byl to úžasný výkon. Já mám takový nápad. Pojďte si sednout a řekneme si, jaký to dneska bylo. Ale my dostaneme zbytek těch peněz, ne? Vem si důchodky a jdi si sednout, dětko pracnej, taky jeden. Čup. Je to za námi, na krásném druhém místě. Vy jste se tak úžasně rozjeli. Hele, tahle soutěž mít ještě 4 kola navíc, tak vyhrajete. Jak se vám u nás líbilo, přijdete ještě někdy? Bylo to krásné. Maminka je unavená.
Ne, bylo to krásný, ano. Je utahana. Ne, nedolejzej. Bylo to moc hezký a ten se taky, Jirka, se zlepšoval, jak jo? To šlo. Hele, zrychloval, jo? No, krásný. No. Děti, trénujte, my vás zase někdy pozveme, ale musíte mi slíbit, že přijdete v těch důchodkách, protože v nich budete naprosto úžasný. Já už jsem si jednou zkusila, je mi dobře. Tobě je důchodka? Je mi krásně. Je, až přijdeš na vystoupení, koukněte, babička Černická tam bude v důchodce. No, to nevím. To je krásný. No a tady máme naše dnešní vítěze. Co tomu říkáte, jak byste zhodnotili svoje výkony? Já jsem nadšená. V dobré co? Společnosti milých protihráčů, ano. Spoluhráčů. Ano. To řekl pane doktore. Pane doktore, co vy na to? Ne, bylo to úžasné. Tykáte už proto, že jsme vyhráli, potykali jsme si. Co strašil na začátku pořadu? Čočka dobrý? No, Čočka je v klidu. Luštění neudělali jsme. Brainstorm fungoval. Pomáhá to jako no, ale hlavně vy jste pomáhali, dívám se na to, 14 560 korun pro dobrého anděla. Co na to, marketky, co tomu říkáte? Skoro 15 000 korun nesete dneska domů. Co vy na to? No moc krát děkujeme, určitě. Děkujeme. Vážíme si toho. Fakt? To krásná částka. Úžasný. Potles pro vás a pozdravujte. Ať se daří. Ať se daří. No a to je konec dnešního setkání v Cibulkově zábavné tajence. Já jsem rád, že vám se naše zápolení líbilo. Doufám, že i vám a že se na nás podíváte zase příště. Mými dnešními hosty byli Leona Machálková a pan doktor Ivo Šmolnář. Pojďte sem za mnou. Petra Černocká, Jirka Prasný a jejich důchodky. Mějte se krásně samozřejmě i vy všichni. Nezapomeňte každý všední den sledovat Českou tajenku. No a za 14 dní zase Cibulkovu zábavnou tajenku. Děkuju, děkuju. Hezký večer vám všem. Dobrou noc.